Mamma da può capire chi ti va bene, se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo di I love you. Papà l'americano. Nazdar, hoši, tak jedem. Divočáku, jsi ready, anebo chceš tabak? Já vám všem přeji dobré ráno. Jsem krásně do zelená vyspaný. Co, kolik padlo lany? Řidič? Jak ten se cítí po ránu? No, dobře. Před odletem ještě netušícím? Jediný byste nenaporcovali do kufru. To by bylo jako příruční zavazadlo. No a já mám maličkost, pan Petr osobně. Strávil jsem celou noc s Dankem. Danek je úplně nejvíc, samozřejmě nespal ani minutu, takže prakticky ráno jsem zaspal, ale Danka jsem zaspal za zdí. Danek měl zastrčený v uších iPhone nebo iPod a ráno to tak nahlas, že máčel nohou do zdí a divně zmučil. Tak jsem si šel podívat, co se normálně děje. Tam už Danek na navigaci bez pomlčení, bez ničeho, jenom tak a mlátil sebou. Takže už se těším do Ameriky a vyrážíme. Kirku, jeď pořád rovně. Tak jo, co nám řekne ještě inženýr Kofolia? Pan Kanec? Bylo 10 sekund. Pan Kanec? No, rychle. Já? Hlavní kameraman, doufám, že budou fotky a videa stát za to. Musím šetřit baterku, tak to típni, ať to neplýtváme. OK. Je prvním video.